Když mě to nabídli, tak jsem teda chtěl sem jít, protože to sleduje moje babička a já se taky někdy podívám na show na Krause. A tak jsem se ptal ještě rodičů, jestli by jim to nevadilo, a ty řekli, že ne, že jak chci já. Takže já už se těším a myslím, že to bude sranda. Představu možná tak mám, třeba jaký bylo to natáčení, nebo no, nebo nějak tak, ale víc asi nějakou představu teda nemám. No to teda asi teda nevím, jako, ale nebo nevím teď zrovna, možná až se to bude natáčet, tak mi napadne, ale teď zrovna teda nevím. Zatím trému teda nemám, ale myslím si, že přijde tak půl hodiny předtím a potom, jak jsem zase sednu na tu polovku, tak už se přestane. Takže teď zatím ještě ne, ale myslím si, že přijde.